Dámy a pánové, dovolte, abych vás prosím přivítal na své letošní přednášce zaměřenou na tematiku TTRPG a dle ducha této samotné akce i na nadpřirozeno. Během této přednášky se budeme hlavně bavit o věcech, jak využívat nadpřirozeno, jak můžeme ohýbat nadpřirozeno dle našich potřeb jako vypravěčů a jak můžeme dále pracovat se samotnými hráči na bázi této tematiky. Budu uvádět nějaké příklady a budu postupně pokračovat od kroku ke kroku skrze samotnou přednášku. Dovolte mi, abych začal samotnou přednášku jednoduchou otázkou. Je zde v tuto chvíli někdo mezi vámi, kdo by se sám dokázal identifikovat jako zkušenějšího vypravěče přímo na tuto tematiku? Bavíme se o, dejme tomu, Call of Cthulhu, Shadowrun, World of Darkness. Aspoň pár her za sebou. Na vás si musím dát bacha, OK. Takže začneme jednoduchou otázkou a ještě jednodušší odpovědí. Co to v zásadě je nadpřirozeno? Dle klasického popisu nadpřirozeno je to, co nepodléhá zákonům přírody, respektive co se jim vymyká. Mnozí z nás, ať už hrajeme nebo vyprávíme, se pohybujeme v rovinách světů, kde magie, technologie či cokoliv dalšího, co by nám v tuhletu chvíli v normálním světě mohlo přijít nadpřirozené, je součást těch zákonů přírody. V tom případě, pokud chceme tvořit detailní způsob, jak pracovat s nadpřirozeným a překvapit naše hráče, nebo představit jim něco, co budou postupně odhalovat, na čem budou budovat, musíme vystoupit i z těchto již nastavených pravidel. Bavíme se tady o světech, kdy například vytvoření plamene, či spasení, či dokonce oživení nějaké bytosti je v některých případech považovaná za velice relativní a běžnou věc. V tom případě, jak s tímhletím můžeme efektivně pracovat. Samozřejmě praktická odpověď, která okamžitě přichází, je vyšší bytost, nové kouzlo, nový druh magie, nabourání světů, lámání času a prostoru. To všechno se dá použít. Ovšem vždycky si musíme zaměřit na tom, jakým způsobem přesně. A na tohle si odpovíme. Když se podíváme na veškeré světy, se kterými zde dneska budeme pracovat a na které bychom se mohli zaměřit, tak například úplně první úžasný příklad, co můžeme si říct, je D&D. D&D svět má mnoho příkladů, kdy nadpřirozeno je provedeno tím správným způsobem nebo je provedeno způsobem, který nás dokáže překvapit. Veme si například modul Curse of Strahd, svět Barovie, kde pravidla duší a smrti jsou jiná, jsou posunutá. A ti, kteří do tohoto světa vstoupí, jsou tam navždy. Neuniknete smrti, neuniknete ničemu, co vás tam přivedlo. Stejně tak se můžeme dostat do situací, kdy například v tomto krásném obrázku můžeme vidět něco, co samotný hráč nemusí očekávat skrze prostou interakci s magickým předmětem. Zeveninové bytosti, samotný encounter, který je napojený na samotnou historii této samotné postavy. Čímž uděláte nadpřirozeno, rovnou provázáno se samotným hráčem. A najednou investujete hráče do samotného průběhu nadpřirozena. Ovšem, mnohem lepší příklad je například svět Shadowrunu, jak tady můžete vidět. Shadowrun je unikátní v tom, že přestože to je tematicky cyberpunk, magie a přítomnost fantasy ras se v něm velice často vyskytuje. A tím případem se můžeme dostat do situací, kdy například nejrůznější zdroje magie a tak dále se mohou vymykat jasně nastaveným pravidlům, které v tom světě fungují. Ať už se jedná o šílené krvavé rituály, které se odehrávají na původní americké půdě, či dokonce zvláštní majestátní dominantní nordické rituály, které přivábí k vaší přítomnosti duchy nejrůznějších forem a případů. A když se postaneme ještě dál do například trochu originálnějšího ražení nadpřirozena, jako je Call of Cthulhu, tak není žádný lepší důkaz, co to vlastně je nadpřirozeno, než Žlutý král, The Yellow King. V mnoha příkladech se vždycky snaží nadpřirozeno zasáhnout něco, co my bereme jako jistotu. Pokaždé, když budete pracovat se svými hráči, budete pracovat se svým vypravěčem, zkuste se zaměřit na to, jak je svět nastavený, jak funguje, a jakým způsobem můžou být vaši hráči zvábeni sestoupit ještě do mnohem šílenějšího settingu, ovšem stále ve struktuře toho světa. Ať už se jedná o cokoliv, o nějaký dobrý nebo horší příklad, Call of Cthulhu prezentuje svá monstra v nejrůznějších formách a podobách.
Ten fakt, že za příšerou, která je stvořená z masa, kostí, zubů a vládne schopnostmi, které mnozí z nás nedokáží ani pořádně pochopit, je něco mnohem prostějšího, anebo může být mnohem hlubší. Můžete propojovat nejrůznější příběhové události, budoucnost historie, nějaký rituál či cyklus, který se opětovně opakuje znovu a znovu. A dle mého není z herního světa lepší důkaz nadpřirozená a tajemná, než je Darkest Dungeon. Jenom si dovolte, abych se vás zeptal, zde někdo hrál hru Darkest Dungeon? Řekněte mi, jak dlouho vám trvalo, než jste dokázali objevit pravou náturu samotného světa? Dejme tomu, uvědomili jste si to až na konci, nebo už když jste se blížili do poloviny hry a posouvali jste se do samotných tajů, krypt a pravé nátury samotných pozemků vašeho předka, že jste pochopili, o co se doopravdy jedná? Přesně tak, děkuju. Darkest Dungeon je úžasně postavený na tom, že za vším, co vy děláte, přestože se to může stát jako fádní, nebo naopak, krůček po krůčku objevujete taje krypt a se vstupujete níže a níže do temnot, kde jste zvábeni zlatem, kletbou či něčím, co ve vás na malou chvíli zažehne naději, tak můžete chápat, že za tím vším je mnohem hlubší tajemství, ke kterému se musíte tvrdě propracovat. Tenhle ten postupný odhalovací způsob, jak dělat vaši samotnou hru, může být jeden ze způsobů, jakým můžete svoji vlastní hru strukturovat. Postupné detektivní odhalování. Když se zamyslíte nad tím, jak byste mohli provést základní provedení tady samotného toho settingu, zamyslete se nad tím, abyste odbočili od zvyklostí. Co tím přesně myslím? Zvyk nemusí být nutně neustále ohraný stereotyp nějakého dění. Naopak, může se jednat o věc, kdy vy, jak už jsem jednou řekl, vybočujete ze základního stavebního kamene samotné hry. Dejme tomu, že jste se v Call of Cthulhu dostali do situace, kdy jste byli nuceni velice rychle jednat v běžném detektivním příběhu. Ztrácejí se lidé, objevujete rituální relikvie a tak dále. A najednou jeden z vašich hráčů, možná zkušenějších, řekne, že už okamžitě chápe, jakým směrem se samotná hra bude odehrávat. Vy už můžete mít mezi tím připravenou dvojitou odpověď, anebo dle jeho vlastního úsudku připravit něco, co je překvapí a postupovat tímhle tím způsobem dál a hlouběji. Důležitá věc je, že své hráče mnohokrát musíte dostat do neznámého teritoria. Nejistota je neobyčejně silná věc. Dávejte si prosím pozor, jak nejistotu na své hráče používáte a jak moc tady tuto realitu na ně tlačíte. Stejně jako se vším možným, hráči mají své limity a nemůžete je neustále držet pod krkem a neustále tlačit jistým způsobem. Rozsah vzdálenosti struktury od zvolného světa. Představte si způsobem, jak daleko vy vlastně můžete vybočit, jak jsem se předtím bavil, od samotné struktury světa, v bázi na to, jak daleko chcete jít ve tvorbě vaší nadpřirozené bytosti, vaší moci, anebo naopak relikvie, kterou budete prezentovat samotné skupině. Důležitá věc, jak už jsem říkal, co vy si někteří možná vzpomínáte na minulé přednášce, je nastavení hranic a limitů, herních i neherních. Zaměřme se prosím na ty neherní věci. Ať už se stane cokoliv, ať budete hrát cokoliv, tak vždycky se ujistěte, že neříkáte něco, co je vašim hráčům proti srsti. Jisté tématiky jsou pro některé hráče obtížné na spolknutí a proto je potřeba dávat na to pozor. Vždycky o toho, jak všichni víme, nebo aspoň někteří z nás, jak vědí, session 0 je klíčová k tomu, abychom to pochopili. Pokud se náhodou bavíme o herních věcech, zkuste se zaměřit na to, aby samotné tajemno, které vy vlastně vytvoříte, aby stále sedalo do samotných hranic světa tak, jak byl podáván. Pokud se jedná o strukturu příběhu, jak už jsme si říkali, detektivní odhalování samotného příběhu, můžete být v hlubinách samotného příběhu, když už se s tajemnem musíte vy i vaši hráči vypořádat, anebo můžete pokračovat ještě mnohem zvrácenějším způsobem vyprávění, jak se řekneme za chvíli. Jeden z nejlepších příkladů, co já jsem aspoň sám pochopil, když přijde na tajuplnost hry a tajuplnost světa, je hra Pathologic. Měl někdo z vás už zde zkušenosti s hrou Pathologic?
Jeden, dva, tři. Dobře. Tak dovolte, abych vám jenom velice rychle představil hru. Jedná se o samotný setting, kdy město, které se nachází, aniž by o tom tušilo, na pokraji zkázy, je zasaženo neznámou nemocí. A skrze velice složité interakce s nejrůznějšími charaktery se vaše vlastní postavy pokouší odhalit, co se vlastně děje. A s každou hádankou, kterou vy odhalíte, tak získáte další dvě. Ale po celou dobu, co z tohoto děje, tak se situace dál a dál zhoršuje, což na vás vytváří tlak, což na vás vytváří další stres, se kterým si musíte poradit. Pathologic je úžasný v tom, že odpovědi, které dostáváte, jsou velice, jak bych to řekl, jsou velice dvojího výrazu. Mnohdy se stane, že některé postavy nebo některé charaktery dokáží mluvit přímo s vámi jako s hráčem a pokládá vám skrze text samotné otázky. A samotná hra si s vámi pohrává stejně, jako vyhrajete ji. Ovšem stejně tak i tematika takových těch z nás, který známe a která je nám je blíž, jako například Warhammer 40 000, tak tajemno se může ukrývat i v podobných jednoduchých věcech, jako jsou pátrací mise, jako je odhalování pravdy, než zjistíte, že po celou dobu, co jste pracovali na své malé intenzivní detektivní hře, tak váš vypraveč připravil už dávno sáhlou, pomalu rostoucí hrozbu, která rostla s tím, co vy jste pilně pracovali. Struktura a samotný první krok vaší hry může být položen v několika bodech. Ale první se vždycky zeptejte toho, jak daleko máte naplánován rozsah vašeho tajemna, čeho se týká a co do něj spadá. Můžete se zastavit na jednoduché věci. Mysteriózní kniha, nový druh magie, ale můžete to projít ještě dále. Můžete rozšířit vlastně celý váš obzor a celý perimetr vašeho zájmu. Království, sféra bytí. Jakýmkoliv směrem, jakým se rozhodnete, dáváte sobě a samotným hráčům větší prostor k tomu, co dělat a můžete hráče ještě hlouběji propojit s vaším samotným konceptem a nápadem. Na co si vždycky dávejte velký pozor, je pokušte se zapojit všechny vaše hráče. Mnohdy se stává, že ať už se jedná o jednotlivý předmět, jednotlivou moc, vždycky to odhalí ten či ten člen samotné skupiny a je velice pravděpodobné, že váš samotný zájem i tažná síla vašeho příběhu zůstane na samotném jedinci. Zkuste vytvořit dostatečně spletitou síť, do které můžete zapojit všechny vaše hráče a tím pádem se všichni oni stanou součástí vašeho příběhu. Odhalování tajemna, přestože může být hlavním zdrojem zábavy vaší hry, nemusí být jedinou věcí, která táhne zájem hráčů vůči vaší hře. Čím více propojíte hráče s vaším příběhem, tím větší zájem oni budou projevovat o samotné tajemno. Jak už jsem jednou zmínil ohledně hráčů, jedna věc, na kterou jsem vám zapomněl, je dovolte hráčům odpočinout si. Co tím přesně myslím? Nemusíme se pod odpočinkem chápat nějakou lehkou roleplayovou věc. Tajemno mnohdy vyžaduje přemýšlení, mnohdy potřebují hráči dělat poznámky, musí velice daleko záhle přemýšlet a musí postupně podle toho, jak vy samotnou hru nastavíte, odhalovat hádanky, pucle a pokračovat kousek dál a dál. Ať už uděláte sebelepší tajnou hru, hříčku, pucli a tak dále, ne všichni hráči v TTRPG takovou hru ocení. Dovolit jim, aby popustili uzdu své touze po boji, aby mohli možnost na chvilku spočinout, na chvilku najít nějakou humornou baterii, která jim opět dobije sílu. Vzpomínejte si na to, jak jsem se bavil minulý rok o tom, způsobu, jakým vlastně se může váš příběh odehrávat. Nesnažíte se násilně silou držet samotný příběh v nejvyšší síle do doby, kdy vaši samotní hráči vyhoří a snažíte se dostat k vrcholu, pak je necháte klesnout, aby opět nabrali síly a opět začnete táhnout příběh směrem vzhůru, abyste dosáhli dalšího bodu. A postupně tímhletím způsobem se dostanete kupředu. Co je jedna důležitá věc, na kterou rovněž prosím nezapomínejte, je, že hráči a samotné věci, o kterých se vaši hráči budou bavit nejvíce, není, co jste vy jim nabídli, ale co oni dokázali. Nic hráče v žádné hře nenaplní tak hrozně moc jako jeho vlastní úspěchy. Stejně ovšem tak, jejich vlastní úspěch přichází z jejich vlastních útrap. Čím více hráče dokážete propojit s vaší samotnou hrou, ať už na bázi NPC, jeho osobních tužeb, jeho osobních zájmů, zkuste se vždycky zamyslet nad tím, abyste lehce samotnou tematiku vaší hry mohli ohnout tím způsobem, aby si hráči připadali, že hra je více ze zvelčí součásti i jejich samotná. Protože když hráči si budou myslet, že jsou součástí vaší hry, nemůžete nikdy nic udělat špatně.
Když jsem vám říkal o tom, jakými způsoby tajemno můžete vytvořit, tak je to prostých pět bodů, které jsem si aspoň já dokázal ve své hlavě vytvořit, o kterých bych dokázal mluvit. Jestli vás napadnou nějaké další, já se vás po přednášce velice rád vyslechnu. Ale sám jsem se zamyslel nad tím, že nejlepší způsob, jaký můžete začít, je osoba. Kdo osoba může být? Přítel, nepřítel, váš samotný hráč, nějaké NPC, které hráči potkají. Někdo, kdo svou mocí, svou přítomností nebo svými činy vybočuje ze základního nastavení vašeho světa. Ať už to ve světě D&D, Shadowrunu nebo čehokoliv dalšího, může být ono individuum. Důležité je, aby toto individuum vstoupilo do vašeho příběhu s velkým otazníkem okolo sebe. Nemusíte okolo samotné osoby dělat celý příběh, ale tahle ta samotná osoba by měla být jednou z tažných částí vašeho příběhu. A nemusí být jedna, může jich být víc. Vaše osoba může být vaše skupina. Skupina, která byla zasáhla neznámým zdrojem moci a nyní se musí s touto novou realitou vypořádat. Předmět je celkem jednoduchá věc. Všichni to dokážeme pochopit. Relikvie, kniha, zbraň, nový svitek magické moci. Cokoliv, co by vašim hráčům umožňovalo odhalovat další části skládanky. Lepší je, když se zamyslíte nad tím, jak vám předmět může pomoci, stejně jako osoba, místo, svět i moc, k tomu, abyste dál pokračovali k dalšímu zdroji samotného tajemna. Když se začnete u osoby, můžete se dostat k místu. Od místa se můžete dostat k moci. Od moci ke světu a samotný svět může koncem předmětem. Jak už moc budete skákat mezi samotnými základy toho světa, je čistě jenom na vás. Ale předmět může reprezentovat jakoukoliv materiální věc, či nemateriální, která by vám umožnila odhalit tyhle ty věci. Předmět například by umožňoval hráčům osobní interakci, je to pravda. Podle vás už byste mohli tuto interakci ovlivnit, rozšířit nebo změnit. A mohli byste pokračovat k drobným věcem, jako jsou například mystický klíč, který má otevřít bránu, která by hráči dovedla ještě na další úroveň samotné hry. Místem můžete začít u tak malé věci, jako je místnost, ve které se vaše skupina nachází. Prokletá samotnými kouzly, nedokáží rozlušit jednotlivé magické kruhy. Ale u toho se nemusíte zastavovat. Můžete se rozšířit dál. Můžete se rozšířit k samotnému domu. Já sám jsem měl úžasnou možnost, že jsem si jednou mohl zahrát právě z Curse of Strah, Dead House. Byla to skvělá hra. Velice šarmantně jsem skoro všechno pokazil. Ale ta samotná zkušenost byla majestátní v tom, protože jste byli v místě, kde jste se cítili nejistí. Vy jste nevěděli, které další dveře vám odhalí smrt, anebo vám naopak umožní se z domu dostat. A jak pokračujete dál a dál a dál skrze jednotlivé části tohoto domu, tak najednou zjistíte strašlivou pravdu okolo něho samotného. A co když to posuneme ještě dál? Máme dům. Proč ne vesnice? Všichni známe malé hororové náměty, kdy vesnice kanibalů začala lovit lidi v jeho okolí. Fajn, posuneme to ještě dál. Proč ne království? Proč nemůže být jedno jediné království, v jehož hlubinách je půda tak neobyčejně hojná pro, dejme tomu například pšenici, žito a tak dále, aby nemohla mít nějaké temné tajemství. A nemusí ani přítomností něčeho, třeba v settingu D&D, jako kruhem druidů, který jim dává vždy svoji náklonnost a lásku, ale může to být například tím, že místní už po generace a generace obětují padlé, živí s tím zemí a země z těchto krvavých obětin daruje zpátky. Jenže kdo je za tím vším? Kdo se ukrývá v hlubinách? Kdo začal tento samotný rituál? A můžete pokračovat dál. Svět samotný, když jsem nad tím přemýšlel, tak nejlepší, co mi napadlo, byly D&D sféry. Sféry existence, devět pekel, Feywild, Shadowfell a tak dále. A napadlo mi to, proč to nemůžete opět posunout ještě dál. Já sám se musím přiznat, jsem ještě nikdy neměl zkušenost s tím, kdy skupina cestovala mezi světy. Kdy se dostali na jednu existenci bytí a posunuli se ještě k další. Kromě několika malých krátkodobých úkazů. A samotný svět může vaše hráče překvapit několika věcí. Ať už to je drobná věc jako jiné zákony magie, které jste si vy sami vytvořili, tak to může být obyvatelstvo, může to být kreatury, které v tom žijí, gravitace, problém se vzduchem, způsob, jakým to samotný svět působí na vaše hráče. A posledně je moc. Moc můžete dosáhnout nejrůznějšími způsoby. Magie, neznámý datačip, který umožňuje otevřít skoro jakékoliv dveře, kdo je vytvořil, kdo je za ním. A budovat opět okolo tohohle další části vaší skládačky. Moc ovšem může být reprezentovaná i v jiných způsobech, než je například magie.
můžete mít velice dalekosáhlé kontakty neznámého mecenáše, jehož neznáte, jehož moc nechápete, jeho rozsahy a jeho zákony jsou skoro neexistující a vy musíte pochopit, proč. Problém je ovšem v tom, že já sám, přiznám se, nejsem natolik zkušený, aby dokázal vymyslet způsob, jak v každém případě, v každou chvíli vytvořit pro celou skupinu vždycky napojení na jakýkoliv z těchto bodů. Můžete mezi tím vším mixovat, můžete přenášet zaměření z hráče na hráče, můžete vzít půl skupiny, pohrát si s tím. V každém případě, jestli vy sami přijdete na jakoukoliv zkušenost, nebo dokonce máte osobní zkušenost, o kterou byste se mohli podělit, po přednášce prosím, já se vás velice rád poslechnu a velice rád se poučím. Když přijde na to, co přesně, jak strašlivě zvrácenou kreaturu byste na vaší cestě mohli potkat, tohle byla kresba, která mě dovedla k tomu, že jsem si řekl ano. Nikdy jsem si nemyslel, že uvidím Eldritch Horror Teletubbies, ale samotný námět a popisek k tomuhle byl naprosto dokonalý. The four that came, the four that will always here. Čtyři, kteří přišli, čtyři, kteří tady vždycky byli. Samotný námět té kampaně jsem bohužel nikdy nedostal do ruky, ale ta samotná ilustrace byla naprosto dokonalá. A už když se nad tím zamýšlíte, jak z fádní inspirace vy můžete čerpat, tak samotné limity jsou nekonečné. Když jsem se bavil o příkladech moci, nebo dokonce i příkladech něco, co ne vždy zapadá do zákonů světa, ti z nás, kteří znají World of Darkness, Vampire the Masquerade, tak jste možná už někdy slyšeli o strašlivém zvráceném klanu Cimis, kteří dokáží měnit svou tělesnou schránku, jejich moc ovládat krev a tvořit, přetvářet a ohýbat samotnou organickou základní strukturu jakýchkoliv těl, z nich dělá někoho, kteří mnohdy překonají zákony upíru a mnohdy ji dokáží i přetvářet. Co třeba Shadowrun? Neexistuje magie zvrácenější než krvavá magie. Dokonce i ti nejhorší z nejhorších se tomuto zdroji, velice mocnému zdroji, moci vyhýbají. Ale krvavá magie mnohdy ohýbá pravidla hry. Rozmlouvání s duchy, jejich svazování, nekromancie, to vše je v této magii ukryto. A právě kvůli těmto možnostem, jak daleko sáhne, je ti nejzoufalejší vyhledávají a doufají, že v ní najdou spásu. Jeden další příklad, co mi napadlo, co jsem mohl uvést ze světa Warcraftu, byli staří bohové. Ať už se jednalo o dávné legendy, které jsme se postupně dozvídali v každé další edici samotné hry, tak staří bohové pro mě vždycky byli obrovský otazník, jakož jsem nikdy nemohl pochopit, kam přesně až sahá jejich moc. Kdo je stvořil, odkud původně přišli, jak daleko sahá jejich moc. A pokud to opravdu je tak možné, co mohou nabídnout hráčům? Jak je můžou ukojit? Když se zamyslíme nad samotným příběhem, jakým můžeme strukturovat samotný příběh, já sám jsem zepsal akorát jenom tři rychlé příklady, jako je pomalý build-up. Nadpřirozeno pomalu vstupuje do story skrze interakce a činy hráčů. Hráči jsou oknem nadpřirozeno do samotného světa. Ať už se zamyslíte nad tím jakoliv, Railroad v tuhletu chvíli vám může na malou chvíli posloužit, abyste získali opět kontrolu nad svou hrou, anebo abyste ji odstartovali směrem, kterým byste chtěli, kde můžete hráčům dát plnou svobodu. Postupný build-up může pro vás, což je neobyčejně dobré, budovat drama. Může začít pomaličku, několik ztracení, několik malých zacházek, nějaké postupné první náznaky, malé ikonky, zanechávané šupiny bytostí, které nikdo předtím neviděl. A dle tohohle můžete postupně pokračovat po schodišti výš a výš, než na hráče spustíte bombu. A po celou dobu, co hráči budou kráčet, tak nebudou vědět, že všechno, co oni dělají, otvíralo dveře něčemu, co po celou dobu tajně podporovalo jejich snažení. Druhý způsob, kdy jsou hráči přímo vrženi do situace, v níž vládne nadpřirozeno, může být pro hráče velmi nepříjemná zkušenost. Na druhou stranu jsou hráči, kteří preferují, když hra je velice obtížná a velice těžká. A můžete se dostat do situace, kdy hráči nemůžou pochopit, v jakém nebezpečí či v jakých nových mezích se jejich postavy nachází.
Dejme si příklad, že vaši hráči přistanou ve světě, který neznají. Kdo ho ovládá? Kdo mu vládne? Jaké má limity? Jaké má hranice? A v konečném důsledku jejich osobní experimentace je může přivést na cestu k vítězství. Pokud se rozumíte, že nějaké existuje. Držet hráčům před obličejem iluzi vítězství může být sice pro vás jako vypravěče neobyčejně zábavné, ale není to dvakrát příjemné odhalení. Poslední způsob, který mě samotného napadl a se kterým mám aspoň nějakou zkušenost, je postupné odhalení skrze otevřenější detektivní příběh. Důvodem, proč mě se tenhle ten osobní systém líbí nejvíc, je ten, že skrze otevřený svět vaši hráči mají větší kontrolu nad samotnou hrou. Oni rozhodují, kam půjdou. Oni rozhodují, kde chcou začít a oni rozhodují, kudy půjdou dál. Nevýhoda tohohle všeho je ovšem ta, že hráči musí rovněž chápat a musí vědět, co udělali a nějaké malé stopy, pokud jim je doslova očividně nechcete podávat, si musí pamatovat. Na začátku naší hry jsme osvobodili kryptu od obyčejných banditů. Ale během toho jsme sestoupili do nejnižších pater po runami pokrytém schodišti. Nebo po schodišti z obsidiánu. Najednou začnou zjišťovat, že obsidián hraje v samotném příběhu mnohem hlubší roli. Ale pokud se nebudete laskaví a sami jim to nepřipomenete, je možné, že hráči si budou muset více dávat pozor na to, co provedli a mnohdy se mohou dostat do situace, kdy se něco stalo a oni vůbec neví proč. Dávejte proto na to pozor. Otevřený svět je sice neobyčejná svoboda a zároveň vyžaduje občasně jistou míru kontroly. Každá forma je vhodná podle vašeho vlastního úsudku. Já vám sám nemám nejmenší právo říkat, jak byste to měli dělat. Já jsem si jistý, že máte vlastní názory. Ti z vás, kteří chtějí mít větší kontrolu, ti z vás, kteří chtějí mít menší kontrolu a ti z vás, kteří chcou reagovat a odrážet se od nápadů vašich hráčů. Všechny tyhle ty nápady mají svoji váhu na samotném herním poli. Zamyslete se už tuto chvíli nad tím, který, anebo i váš vlastní způsob, byste preferovali. Jelikož nikdo neříká, že nemůžete od jednoho způsobu přecházet k druhému. Začali jste v otevřeném světě. Výborně. Posunte se k malému build-upu ve vážném labirintu. Z labirintu uniknete k něčemu horšímu. Nechte svoje hráče zažít pokud možno všechno. Představujte tajemno ve způsobech, které vám jsou nejvhodnější a o kterých si myslíte, že by pro vás fungovaly nejlépe. Základní otázky, v jakékoliv formě nadpřirozená, tajemná, mysteriózna, je proč a jak. Na obě dvě tyhle otázky byste ale zároveň měli být i schopni odpovědět, vy jako vypravěči. A vaši hráči by měli dostat způsob, jak najít odpověď, která je uspokojivá jak pro samotný setting, ale tak i pro ně samotné. Nic není více frustrující, co jsem já sám pochopil pro hráče, když stráví, dejme tomu, přisazení tím, že odhalují nějakou pravdu a ta pravda se ukáže jako zbytečná, nevýznamná či dokonce výsměšná vůči jejich snažení. A nic vaše hráče nepřipraví o větší zápal pro vaši hru než taková věc. Kdy přesně byste měli pustit na hráče bombu? Kdy přesně byste měli říct, že dojde k tomu velkému vyvrcholení, to velké odhalení, které jim řekne co, jak a proč? Když to uděláte na začátku, okamžité uvědomění přináší hráčům velice zajímavý zážitek. V tuto chvíli oni musí přesně pochopit, kde se nachází ony detailní bariéry, jejich snažení, jejich moci a toho, s čím si oni zahrávají. S každým krokem, který oni udělají, můžete postupně tvořit samotnou hru na úspěchu, neúspěchu a následcích. A dávejte si nemalý pozor na to, jakým způsobem budete s vašimi hráči pracovat, a na jak dalekou cestu jste ochotni je připravit. Během středu samotné odhalení může být výsledkem tvrdé práce vašich hráčů. Nikdo neříká, že po neobyčejně namáhavé dlouhé cestě se jejich snažení nemuselo dostat až k rovinám, které narušily roviny samotného světa tak, jak ho znáte. Mohlo se jednat o cokoliv. Přerušený rituál, jejich samotnou cestu do jiného světa, a nebo už bylo někdo mezi nimi po celou dobu, o kom netušili, že je mesiášem této nové pravdy. V tom případě, jak si vaši hráči s tímhletím poradí? Jak jsou schopni si s tímhletím poradit? A na konci, když se rozhodnete odhalit svou pravdu na konci, můžete se zamyslet nad tím, jestli to odhalíte na konci, zda chcete svým hráčům vůbec
ještě dávat další možnost s tím koncem pracovat. Je tohleto strašlivé odhalení vrcholem celého vašeho příběhu, kdy po desítkách a desítkách sezení vaši hráči odhalí pravou náturu strašlivé existence, která jim po celou dobu dýchala na záda. Je to čistě na vás. Nikdo neříká, že v tuhletu chvíli musíte přestat. Nikdo neříká, že zde hra musí skončit. Naopak dobrá tečka může být startem pro vaši další hru, pokud tak uznáte za vhodné. Odhalení, pravda, situace, ve které se hráči nachází, je čistě jenom vaše. Provedení je rovněž pouze na vás, ale jedna věc, se kterou i vy musíte počítat, je, že jakékoliv hry na tajemství v tu chvíli, kdy odhalení přijde, skončí. A postupně poté, co odhalíte všechny vaše karty v rukávu, které jste po celou dobu měli, tak už budete hrát podle pravidel, které jste vy sami určili. Otázka, proč a jak by se měli vyskytovat, jelikož mnohdy budou inspirovat vaše hráče na to zjišťovat víc. Ale zároveň nezapomínejte, prosím vás, na to, jak daleko do samotné tématiky chcete zapojovat tajemno. Dejme příklad. Tvoříte kampaň? Vytvořili jste kampaň ohledně invaze nebo čokoliv dalšího. Chcete vůbec do bojem inspirované hry dávat tajemno? Samozřejmě, že můžete. V mnoha ohledech otázky přivádí hráčům k tomu chtít získat odpovědi. Problém je ovšem v tom, že musíte se rovněž zamyslet nad tím, jak moc do samotné struktury vaší hry chcete tajemno zapojovat. Rovněž nezapomínejte, prosím vás, na to, že nadpřirozenost jako přináší otázky, může přinášet nejistotu. Když vaši hráči tuší, že ví, co je čeká, že ví, co je před nimi, zkuste si s nimi trošku pohrát. Znejistěte pravdu, kterou si jsou tak natolik sebejistí. A nejlepší věc je, když narušíte sebejistotu, narušíte i bezpečí, pocit bezpečí vašich hráčů. A v té chvíli, kdy oni sami dlouhou dobu nebudou vědět, kde jsou, co se děje, tak najít bezpečné útočiště a rozmyslet své další kroky může být pro ně klíčové. Všechny otázky, které si vždycky pokládáme, či tajemství, musí mít vysvětlení v rámci settingu. Či, což je možná důležitější, přijatelné opodstatní pro vaše hráče. Vemte si, že po celou dobu, co hrajete, taháte své hráče za nos. Taháte je od jedné odpovědi k druhé. A samotné vyvrcholení nejenom, že nemusí dávat smysl, ale ke všemu vyvolá v hlavách vašich hráčů pohoršení, vztek a možná i konečnou nechuť k tomu s vámi nadále hrát. Velmi dobře se zamyslete nad tím, pokud chcete cokoliv tajemného tvořit, cokoliv nadpřirozeného, v tak mocných světech, jako ty, které jsem zde prezentoval, zda je tohleto způsob, jakým toho chcete dosáhnout a hlavně způsob, jakým jim chcete dávat samotné odpovědi. Nikdy netvořte otázku, na kterou nemáte připravenou odpověď. Prosím, jedna důležitá věc, na kterou bych vám doporučil se zcela vyhnout, ať už budete mít mezi hráči svého favorita nebo ne, snažte se prosím vyhnout Chosen One archetypu. Když budete něco podobného dělat, mnohdy to může přinést rozkoly ve vaší skupině. Mně se to díky všem svatým ještě nestalo, ale slyšel jsem o zkušenostech některých jiných, kteří říkali, že samotný hráč, který si sám připadal, že on je tím vyvoleným, on je tou tažnou silou celého příběhu, se dostal do role kapitána, který určoval směr samotné hry. A v tom případě mohl vést hru směrem, kterým byste třeba vy jako vypravěči a možná i další hráči nechtěli. Dejte hráčům šanci dostat nohy na zem. Jak jsem vám předtím říkal, narušení sebejistoty a bezpečí hráčů je jeden z dobrých způsobů, jak můžete hru doplnit nejenom tajemném, ale i dobrou dávkou strachu. Ve chvíli ovšem, kdy vidíte, že tlačíte na pilu až příliš a vy si dokonce uvědomíte, že vaši hráči už jsou emocionálně vyčerpaní a nejsou schopni s vámi nadále pokračovat samotnou hru, zastavte se, udělejte krok zpátky a zamyslete se nad tím, proč například by strašlivá existence nechala hráče aspoň na malou chvíli vydechnout. Nápad si můžete vždycky vymyslet, ale hra nikdy nepřichází nad emocionální či psychický stav vašich hráčů. Buďte proto s tím velice opatrní. Samotnou délku hry. Tajemno je velice, velice dobrá tematika, na které můžete budovat svoji hru. Ovšem, já sám bych vám doporučoval, abyste si rozmysleli, jak dlouho takovouhle hru chcete hrát.
ať už je vaše tajemno jakkoliv zajímavé, vaše samotná tematika je jakkoliv propojující se samotnými hráči, vyhoření hráčů je velice reálná věc a ztráta o zájem pro vaši hru se může velice dobře stát. Zkuste si dobře rozmyslet, jak dlouho byste vy sami dokázali projevit zájem o podobnou hru. Snažte se vystřídat perspektivy. Akceptujte prosím svoje limity. Až příliš častokrát se mně osobně stalo, že jsem přepl svoje síly a pak jsem mnohdy skončil vyhořený, bez nápadů a v konečném důsledku jsem se dostal do situace, kdy jsem si nevěděl, jak dál. Pokud začínáte chápat, že jistý koncept hry, jistý způsob hry, délka hry, či i dokonce způsob, jakým hrajete s vašimi hráči, na jaké intenzivitě budujete, a jestli chápete, že už nedokážete podobným způsobem pokračovat dál, prosím, buďte k sobě upřímní, nenalhávejte si nic a akceptujte fakt, že jste pouze lidé. Neignorujte své hráče. Bavíme se tady o věci, která je možná důležitější, než si myslíte, a to je, že když k vám hráči přijdou s osobními potížemi, ať už je to věc, ze kterou hráč byl předtím naprosto v pořádku, ale najednou v tuhle tu chvíli již není, prosím, neignorujte. Stejně jako jejich vlastní názory na vaši hru, na samotné způsoby vaší hry, anebo i vůči vám jako samotnému vypravěči. Hráči jsou konec konců krví každé hry a nesmíte nikdy zapomenout na to, že bez hráčů není hra. Nebo může být hra, ale mluvíte, hrajte sami za sebou. Jakákoliv forma předpřípravy z mé strany je něco, co bych vám vřele doporučil. Já sám jsem pochopil, že já nejsem taková hlava na to, abych vytvářel kompletně vlastní nové světy a proto radši preferuji práci s moduly. Miluji práci s nejrůznějšími typy D&D her, World of Darkness settingy, či dokonce i shadowrunskými dlouhodobými kampaněmi. Ale v žádném případě, prosím, nechoďte do hry naslepo. Jestli budete i dokonce začínat samotnou hru a myslíte si, že byste rádi odstartovali Call of Cthulhu hru, Aliens hru, teďka vyšel neuvěřitelně dobrý systém pro samotnou hru Aliens, vřele vám ji doporučuji. Zamyslete se nad tím, jak byste mohli pomaličku hru odstartovat. Pokud se tady bavíme o tématice D&D a chtěli byste třeba esenci Cthulhu světa dostat do světa D&D, zkuste se držet u malých věcí, ze kterých se můžete posunout k velkým věcem. Jako když roste strom, začínáte u kmene a pokračujete ke každé větvi, která se člení dál a dál. Pokud neznáte, prosím vás, postavy vašich hráčů, netvořte samotnou story. Počkejte si po session 0, pokud to tak děláte, než vám hráči kompletně odprezentují svoji postavu, jejich názory, jejich tužby, jejich tajemství a hlavně, co by vaši hráči chtěli. Jestli máte ve skupině někoho, kdo jehož názor, jeho tužby neznáte, nemůžete je nikdy plně naplnit. A úplně poslední věc, a to je pro všechny z vás, nikdy si nedržte svá tajemství příliš dlouhou dobu. Ať už se vaši hráči snaží sebe víc a pořád, už po 16 sezeních, nemůžou dostat jednu z konstruktivní odpověď na svoje otázky, zaprvé budou zklamaní, budou unavení a vy můžete přijít o hráče rychleji, než se nadějete. Pokud chcete dělat tajemství, připravte se na to, kdy tajemství odhalíte. Nemusíte to dělat komplikovaně. Ten samotný úspěch z toho a ta troška pravdy, co hráči dostanou, je dostatečnou odměnou za jejich snažení. Ale jak jsem říkal předtím, nedovolte, aby si vaši hráči připadali, že jejich samotná hra, jejich snažení, ty hodiny a hodiny, kdy vymýšlí, jaký bude jejich příští krok, byl promrhaný. Když se jednoho dne dostanete k jednomu místu, kde vaši hráči budou stát, nebudou znát všechny odpovědi, ale budou si připadat, že tajemno je dovedlo do úrovně, kterou nikdy nemohli čekat. Dosáhli jste malého osobního úspěchu ohledně toho, kam až můžete posunout váš příběh. Otázky jsou přesně tak dobrá věc kvůli tomu, že hráči vždy touží po odpovědích. Krok po kroku se můžete dostat k místům, které budou mysteriózní. Ne vždy musíte dávat odpovědi. A když dáte odpovědi, které aspoň nějakým způsobem utěší hlad vašich hráčů, dosáhli jste vítězství, o kterém si ani neumíte představit.
téhleté části, když se budete nacházet jako vypraveči, můžete vědět jednu věc. Vaše práce se vyplatila. A jste připraveni na další krok. A s tímhletím, dámy a pánové, já vám hluboce děkuji za váš čas, děkuji, že jsem tady s vámi mohl mluvit a děkuji, že jste s mě poslechli.